Tak, je to tu. Je tu rok 2019. A do něj vkládám tenhle nový Dragtalk, kde vlastně budu mluvit o tom, co všechno nás v tomhle novém roce čeká. Ono to bude rozdělené na různé body, na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kde se budu věnovat různým tématům, který vlastně chci oznámit pro svůj kanál a podobně. Nicméně chci říct, že tenhle rok byl pro můj kanál velice těžký, protože jsme tady přišli o mnoho lidí a nyní můj sociální život je celkem, se začíná trošku zase zbráborávat z toho nějakého depresí a podobně, ale už je to lepší, nebojte se. Ono se to prostě, můj život je taková horská dráha, jedu nahoře, jedu dole. Stejně tak kanál, jedu nahoře, jedu dole. Takže, koho zajímá, máte v popisku rozdělený teda ty časy na ty různé témata, a nebo to dáme rovno do komentářů, pokud si na to všechno vzpomenu, pokud na to nezapomenu za ten celý zmatek, protože netuším, jak ten, na ten nový rok budu mít čas a myšlenky na to, abych tohle, to tam všechno dal, protože mám, budu mít ještě mnoho dalších různých povinností ohledně své práce, takže tak, nyní jdeme teda na ten první a zbytek musíš jít ještě na konci, kdo se tam dostane. Máme tu první část samotného tohle Dragtalku, TF2. Já to bohužel furt musím opakovat, ale dneska to trošku pojmu jinak, jako abych vysvětlil, co se vlastně stalo, proč najednou TF-ko prostě na mém kanále už není. Někteří to furt nechápou, ale pro jistotu to ještě jednou zopakuju. Kdyby to bylo jenom jednou, já to opakuju furt, ale matka, opakování matka moudrosti, že jo? Takže, co se stalo s TF-kem? Proč jsem ho přestal hrát? Neli, hlavně to. TF-ko už mi prostě nedávalo to, co jsem chtěl. Prostě už mě přestalo bavit. Nebylo to už ono, mnoho lidí to začalo opouštět a protože Fortnite, omlouvám se, opět zase ten Fortnite musím brát do huby, fuj, prostě je to tak. No lidi prostě odešlo na druhý Minecraft, Minecraft 2, protože Fortnite hraje pro děti a TF-ko zůstalo takové trošku pozapomenuté, i dokonce Valve, protože co přidávají do TF-ka? Jenom pouze a kosmetiky a mapy žádné a vrátil se autobalance. Aspoň v té době, když jsem to hrál naposledy. Takže jsem se rozhodl, že prostě se posunu dál a budu hrát jiné hry. Prostě TF-ko už nebylo to, co bejvávalo. Fakt ta komunita se rozpadla nebo odešla a dokonce jsem si začal všímat, že i polovina komunity na mém kanálu byla fakt těžce nezávislá jenom na tom TF-ku. A jakmile jsem teďka vlastně začal dělat víc videí, co to baví mě, wow, lidi začali zdrhat normálně, jak kdybyste zakřičili toto, bomba, uprostřed obchodáku. Normálně to fakt takhle vypadalo, protože co? Ohlásil jsem to, že jsem s TF-kem skončil a mnoho lidí prostě, tak nic no, tak odběr dolů. Ale mě to už teďka ani tak netrápí, jako jo, mrzí mě, že díky tomu mnoho lidí odešlo, ale zase jsem zjistil, že mnoho některých byli takový fakt jenom těžce závisí jenom na tom a já vždycky chtěl dělat content takový trošku více různorodý, hrát různé hry, ukazovat to, co mě baví. Ano, TF-ko mě bavilo, dlouho mě bavilo, ale sakra, člověk se chce trošku mít rozmanitost, ukazovat to, co ho baví. TF-ko už mě v té době nebavilo. Jen si vzpomeňte, když jsem hrál, nebo jsem ještě natáčel ty různé jakože výbavy, ty loadout challenges, jak mě to strašně nebavilo, z jednoho prostého důvodu. Já jsem se s tím loadoutem vždycky dostal do tabulky, nahoru, v pohodě. Jenomže co? Ty týmy byly tak nebalancované. Vůbec jako, já vím, nadávám na balanc a pak mi ho dali a já nadávám na něj opět. Protože to je špatný balanc. A v té době to byl špatný balanc kvůli tomu, že lidi odcházeli, protože TF-ko, co přidalo? Narvali nové zbraně Pyrovi a Heavy dostal banána. No tak to je úžasný update. A teďka na poslední mapy. Takže tohle je můj důvod, proč já už nehraju TF-ko, proč já už se k němu nevracím. A jakože toto.
mnoho lidí fakt tam bylo takový trošku z té komunity, bych řekl, už i toxických. Že jako, nějak mě ta komunita přišla taková trošku někdy i taková arrogantní, TFkovská. Bez urážky, ne, myslím ty starý old school hráči, který znám, nebo jsem znal, aspoň teda některý bych tady rád tohle zmínil, jakože když mi naposledy ještě napsal All Star, to byly časy, anebo ještě, ježiš, Alonso, ty brďo chlape, kde to je konec, a kdo ještě, zkusím se vzpomenout, někdo tam bude, Angelo, jasně, jasně, chlape, ty jsi taky, a jo, a teďka doufám, že si to nespletu. Šišmarja. Highlander. Furt si mi tu... Delta, jasně. Delta, taky tě zdravím. Takže to by bylo. Takhle bych ještě zmínil TFko. A jakože jdeme na další část. Takže další část je nástup RTS her. Ano, chtěl jsem dělat svůj RTS kanál, jenomže uploadovat na kanál a zároveň dělat na svůj vlastní kanál, co mě to zase napadlo? Proč mi to všichni odkejvali a nepřipomněli, že počkej, ale máš vůbec na to čas? A já, oh god, já mám práci, že jo, Není to moje práce dělat na YouTube, je to můj koníček a já to dělám ve svém volném čase, ale někdy potřebuji i volný čas, abych si zahrál jen tak, abych nemusel tady mlet držku celou dobu. A omlouvám se, slovník, já vím, ale tohle mě zrovna padlo, bylo zrovna na Patro, protože jako vždy dělám z Patra, takže jako, jo, RTS kanál není, nebude, ale... Co mi brání v tom, abych na svůj originální kanál nezačal znovu nahrávat víc RTS? Sakra, je to žánr, který mě doteďka baví. Teďka pokud jste si všimli, aspoň teda jako když jsem dával poslední ten vánoční přání, tak sakra, byl tam StarCraft. Já jsem v životě StarCraft pořádně nehrál a chvilku jsem ho začal hrát a už mě to začalo bavit. A potom co ještě? Není to ani ne krátká doba, co jsem naposledy hrál Cossax. Hodně těžká hra. Neli Planetary, něco podobného, Planetary Annihilation, Supreme Commander. To jsou prostě RTSky mé doby. Nebo RTSky, které mě baví. A furt hledám nové. Snažím se najít nové a chystat pro vás nějaké videa z toho, jako pro těch pár zájemců. Dokonce přemýšlím o tom, že bych i tak obnovil Warhammerovskou sérii. Ale kde začít? To je ta největší otázka podle mě. Kde začít? S jakou RTSkou začít tady na mým kanále, aby to přilákalo lidi, co milují RTSky. Dokonce kdybych mohl, nejradši bych pořádal i nějaké turnaje ve Warhammeru, třeba. Nemyslím na tohle Warhammer, ale možná i starším. Ale to bych chtěl hodně času, hodně domluvit lidi a domluvit se na čase, že jo. To je takový komplikovaný. A ještě, aby lidi měli chuť a náladu hrát. Protože... Vždyť je to sakra dobrá RTSka a jich víc, je tam Age. Já přemýšlím o tom, že by kanál mohl se víc zaměřit na RTS žánry. Je to tak, ale jak to bude vypadat a jak to dopadne, to je ještě otázka. Takže těšte se, anebo uvidíme, jak to do všechno dopadne. To je taková moje myšlenka, kterou bych na tenhle kanál chtěl uvést. Takže dělám to celkem rychle, že? Třetí téma, Source Filmmaker. Jak to s ním je? Je to se třetí epizodou? Jak je to s druhou epizodou Problems on Battlefield? Věřte tomu nebo ne, ale na třetí epizodě se tak půl na půl pracuje. Epizoda Problems on Battlefield, kterou teda tentokrát, jakmile vydám, já na to kašlu, já tam nedám titulky. Já tam prostě jako možná přidám časem nějak, zkusím zpracovat přes YouTube titulky, ale já už do žádného dalšího videa nedávám titulky a... Já vás si tak klidně takhle varuju. Ono totiž epizoda třetí dráčkového příběhu bude českým dabingu. Konečně nějaká nová informace, že? To jste rádi. Ale jak dlouho se mi to povede znovu, jako kdyby se k tomu dostat, mít náladu, nápad. Ono je celkem pro mě těžký přijít domů unavený a ještě vymýšlet něco přes Source Filmmaker. Prostě tam musím mít takový ten... nápad, prostě jo, teďka udělám to takhle, toto. Já můžu maximálně
někdy na nový rok uvést jenom jeden takový můj side vedlejší projekt, kterým jsem pracoval. Je to zase songovej ten, animace, na jeden song, který se mi strašně líbil a udělal jsem na to animaci. Vím, že se musíte smířit, že je tam menší tohle, milostný content, že jo. Já dělám to, co jako cítím, že jo. Já nedělám něco, že jenom, já nevím, aby tam byla akce nebo toto. To bych taky mohl udělat, ale potřeboval bych na to song, abych to cítil v tom songu, abych měl ten nápad a představu. Bude těch představ je hodně, jako nápadu je taky hodně určitě, ale než člověk zpracuje nějakou tu představu v hlavě a hodí to do toho source filmmakeru, tak ono to zabere čas. A když to dělám všechno sám, všechno se zháním, všechno si to připravuju sám, tak ono to není tak úplně jednoduchý, že? A jak říkám, pokud musím tady nějak tohle uploadovat na svůj kanál, myslím na videa a podobně, tak ono se nikdy ten čas na to ani nenajde. Že nikdy radši sleduju videa na YouTube a poslouchám různé teďka diskuze a podobně a třeba nejdu dělat zrovna do SFM. A pokud mě vidíte dělat něco v SFM, tak to je spíš takový experimentování. Já tam totiž celkem, ano, přiznám se, jsem hovátko, ale not safe for work. Práce. Takže někdy to může být něco normálního, někdy to může nebýt na co work, pokud to uvidíte nebo ne. A pokud byste měli někdy zájem se dívat, co vlastně takhle vydávám, jako kdyby ze sosu mikrofon za obrázky, vždycky musím odkázat na svůj DeviantArt, kde aspoň občas něco vydám, ale poslední dobou je to slabé, nic mi moc nenapadá, takže aspoň ne to na co work. A kdyby tam byl nějaký zájem, že byste něco takového chtěli vidět i na Deviantu, tak jako pochybuju. Ale klidně si o mě myslete, co chcete, jestli se myslíte, že jsem hovátko, sakra jsem drak. Já jsem hovado. A klidně budu hovado, jestli si to o mě všichni budete myslet. Jo? Jak si to budete o mě začít myslet, tak klidně, můžu. Není problém. Já budu hovado. Takže, jdeme dál. Takže, LPčka. Čtvrté téma. Jak to bude vypadat? Jaké LPčka vás čekají do nového roku? No, původně jsem myslel, že stihneme ještě v roce 19, těch je, ta 20, fakt, kam já to přeskakuju, ne, v 18, že stihneme těch 10 000 odběratelů, jenomže TF Kopát, bohužel zarazil tady tuhle myšlenku. Takže jo, bohužel LPčka budou muset být taková, jaké jsou, nebo spíš pokud mě napadnou nějaká nová. Jako teďka se snažím prodážet na svých streamech takzvaně sérii Stará škola, kdy vlastně hraju old school hry. Tak myslím si, že to není tak špatné, jako kdyby nahrazení LP, když prostě na streamu 3 hodiny téměř a ta hra mě baví. Já potřebuji LP, co mě baví, ne co mě bude totálně štvat a budu spíš nadávat na to, jak je to dementní. Vzpomeňte si na Alana Wakea. Ne, ten American Nightmare, to bylo otřesný LP pro mě. A ještě k tomu jsem tam měl takový technický problémy. Fuck! Takový LPčka nechcu. A to, co chystám teďka, nebo co jsem chtěl, chystat nějaký aspoň LP nebo náhodné hry, prostě videa, by měly být právě, že kdyby tam byla ta kamerka, klidně bych už hrál i nějaký víc hororové hry, co by se vám strašně líbilo, že jo? Jenom bohužel. Není to tam, není ten slip, já někde budu muset hodit něco jako kdyby goal, nebo toto, abyste furt viděli prostě, že jo, jakmile tam bude těch 10, já hodím kamerku a začnu nahrávat třeba, já nevím, strašidelný hry, ale já nevím, proto nemám furt zatím tu motivaci. Jenom to, co teďka chystám, jako kdyby jedno velký LP, který potřebuji ještě dohrát, jakože takhle, tak zabere trochu času. A pokud bych se měl k nějakému pustit, což jsem se teďka úžasně připomněl, že bych takový video měl taky začít nahrávat. Takže chystám to tak, že možná budu dělat prostě LPčka stylu, že to nebude vycházet každý den, že prostě nahraju si celý playthrough, prostříhám ho nějak, což mi zabere hodně času, a potom ho budu postupně vydávat. Protože s tou mojí prací, co mám teďka, je pro mě natáčení přes týden totálně nemyslitelné. A kdo ví, jak to bude v létě, tam by to mohlo být trošku lepší, ale momentálně nic moc. Takže to je vše a jdeme na další téma. OK, máme tu páté téma. Video editing, to jsem si napsal nějakou blbost. No tak budu o tom chvilku mluvit, nějak tím čas zabiju, že jo. Takže,
video editing. Ono to spíš mělo být kvůli tomu, že jsem chtěl říct, že, což jsem řekl asi ve svém LP tématu, 4RC, že se budu snažit dělat víc videa ohledně editu. Že možná budu méně zase vydávat a že víc budu editovat. Což jsem párkrát udělal u Happy Few, protože někdy tam ty sekvence jsou strašně dlouhý, než se někam člověk dostane, tak prostě člověka to nudí. Když ten hráč prostě tam pobíhá jenom po té planině a musí z jednoho koutu světa do druhého, tak je někdy lepší to zeditovat, že? Ale on edit si trošku zabere svůj čas, hlavně třeba draktalky, ty jsou prostě, to si člověk musí sednout, nakecat nějaký to téma, říct o něm něco, svůj názor a pak teprve začít dělat tu animaci. Bože, to není nic jednoduchého, já mám prostě už nějaký template, který používám, vkládám tam do každé té situace ten svůj charakter, toho svýho maskota, ale ono je to, když je ten talk dlouhý, já nevím, 15 minut nebo takhle, ono to zabere čas a já už ke konci se spíš u toho editu začnu nudit, protože co? Naposledy, když jsem si užíval, fakt vyloženě užíval edit, byl ten TF2 shitplay, jenomže, what the fuck? Ten edit, jako jsem tam strávil docela dost času, ale komentáře se jenom hrnuli, jenom ohledně toho TFka. A lajku tam taky zrovna moc nebylo, tak si nikdy říkám, proč vůbec edituju ty videa, když to nikdo nezhodnotí. A tak jako co čekám, ta komunita nějak v té době ještě taky neměla asi svůj jednotný názor na moje tvorbu, že? Tak uvidíme do budoucna, jak to bude vypadat. Takže jdeme na další téma. Tak moje další téma. Hejtři. Jojo, zjistil jsem, že mám docela z hejtrů. A dokonce jsem před nějakou dobou zjistil, že mezi svými řadami svých známí. Takže, jo, někteří hejtři si myslí, že mě dostanou, že jako tím, že ježišmarja, já ti zruším odběr, tak budeš teďka smutný, nebudeš mít tolik lidí na svém kanále. Víte co? Já to klidně zase zopakuju. Já to dělám, protože to baví mě. Jestli vy to děláte, protože to baví vás. Ale já mám jednoduše, já všechny hejtry ignoruju, prostě já je pošlu někam, ať si křičí klidně do monitoru a toto. Ale fakt, to co se událo mezi mnou a některými lidmi, mě fakt donutilo se zamyslet, s kým se vlastně bavím. No, že fakt někteří lidi jako tohle, že mají nějaký svůj názor a že si myslí, že něco dělají proto, že si myslí, že to je správně, a přitom mi dělají zle a pak se diví, že se mi to nelíbí. Jako už jsme to tady Keno zažili, že je vinný, že jsme si tohle prošli. Jako ano, bylo to hnusný, ale ode mě, že třeba jsem jako takhle dovídal to vykřičel, ale jo. Já si věci pamatuju, já si totiž pamatuju, co mi lidi udělali. Takže a já se stojím za svým příslovím, ne za celkovým, jak vy do mě, tak já do vás. Ne, jak vy ke mně, tak já k vám. Taky. To je to úplně stejný, takže tímhle pravidlem se řídím celý život. A odpouštět je fakt u mě božské. Protože já odpouštím, ale tak fakt, když vím, že tomu člověku můžu odpustit. Ale některé věci prostě neodpouštím. Jako spam na mém profilu. Jo, na mém facebookovém profilu. Nope. Takže, hejtři, brečte si dál. Blok tlačítka existují na internetu, takže já vás poslouchat nemusím. Mě to může být ukradený. A že si zakládáte hejterské skupiny, zakládejte, je to váš problém. Takže, to byl můj vzkaz pro hejtry. Užijte si další úžasný rok, kdy budete brečet do svých poštářků a nadávat, že já nadávám na Fortnite. Je to moje věc. A ta hra je garbage, podle mě. Takže, jo, to je zpráva hejtrům. Ode mě vše. Enjoy. Takže už tu máme 7. téma. Wow, těch témat je hodně. My Little Pony. Na mém kanále se furt ukazuje, Nelly je tam. Samozřejmě
dračice, drak. Teď v poslední době se tam ukazuje i ocečko mé přítokyni, že jo? Takže, jo. Jestli si říkáte, jestli já furt nějak sleduju My Little Pony, že se chovám jako holka a padne dně. Hej, jako My Little Pony je v podstatě anime. To nové už ne, ale jo. Jako trošku se rozdělme, tam jsou ty jakýsi stádia, že jo, nebo spíš generace. Já teďka si nespomínu z hlavy, která to je generace, jestli 7., 8., omlouvám se, ale já uznávám jen tu jednu generaci, jako vzhledově, je to art, líbí se mi to, je to prostě styl kresby, nery, všechno je to takový docela dost anime, koukněte si na ty poníky, mají anime oči. A sakra, já mám rád anime. Takže jako, odsuzujte si nějak chcete, že Ježišmane, máš tam poníka, to jsi jako holka nebo co? Ne. Koukněte se mi na DeviantArt. Myslíte si, že tam ty arty jsou holčičího ražení? Ano, občas jsou tam takové nějaké milostné, samozřejmě, ale... Goddammit, koukněte si tam radši a přestaňte nadávat, že se buď chovám jako holka, anebo Ježišmarja, on je to furry, on má rád furry, Ježišmarja. Ano. Furry, pokud byste nerozuměli, jsou... Normálně lidský charakter se zvířecími rysy. To je velký problém to vidět. To je taková tragédie, je normálně heresie. Křížovou výpravu na mě vyšlete, no. No co je ještě lepšího? Ne, normálně exterminatus. Come at me, bro. Takže jo. Mám ještě furt rád My Little Pony, nesleduju seriál, sleduju jenom art community, ne těch SFM komunit. A pokud je něco slušného z My Little Pony, ale seriál to je prostě už pro mě dávno za Zenitem, prostě jde pod kytičkama. Takže jako klidně si nadávajte, že tam mám ocečko, nevím, tam toho poníka, toho maskota. Je to maskot. So fuck you, v mých barvách. Drčice to byl prostě začátek. To byl první můj model. A samozřejmě draky potom můj druhý model. A že tam uvidíte model přítelkyně, to je taky moje věc. Takže jo. Klidně si mě nesnášit a myslete si o mě, co chcete, já vím. Mně je to jedno, je to moje věc. Tak, 8. téma, já jsem se u toho teda hodně rozvášnil, ale teďka se trošku uklidníme. Teď jsou ty témata celkem trošku jednodušší, ale možná i docela dost podstatný. Ohledně mého niku. Ano, dráček.cz. Ten dráček.cz. Obchod. Všichni si to se mnou budou spojovat, dokonce jsem byl i jednou nazván jako dětskou pornostránkou. Ano, bylo to fakt najednou, jako jestli to chcete hledat, tak jako jestli si najdete stream Tartarus Cast, tak a to myslím, že byl stream dokonce z Call of Duty 4, kdy natáčel tohle, ten Royal Mod, tak nikdo mi tam hodil tohle zprávu a on mě fakt označil za dětský porno kanál. Jestli pane, můžeš věnovat pozdrav dráček.cz. Dráček.cz je nějaká stránka nebo... Ne, počkat, to zní jako porno stránka. Is that a trap? That's a trap, isn't it? No, což mě donutilo hlavně ohledně mého niku se zamyslet. A kdo ví, jestli do budoucna víc nebudu používat trošku, že ho nebudu upravovat. Tu a tam, že tam neubude drácek, že občas mě uvidíte jako drak.cz, protože ono co, všichni mi buď říkají dráčku, draku, ale nikdy, jako, ono je těžký, ten nick jsem si zakládal tak jakože v té době, kdy mi to vlastně napadlo, když jsem si někde tu a tam psal dragon, ale ono, jméno dragon už máte skoro všude obsazený, jméno dragon, drak, je moc krátký. Tak co mě zbylo? Drácek. A nikde všude se neurčují diakritika jako háčky, čárky. Tak je to drácek. CZ. A mnoho Angličanů má tím pádem problém číst moje jméno. Nebo se rovnou bojí ho vůbec vyslovit, že ho radši napíšou. Takže jako kdo ví, jestli to tu a tam nebudu měnit prostě drák.cz. Nebo možná nezmění celý
toto, prostě, že jo, nějakého dne prostě se budu nazývat jenom Drak.cz, ono už byla velká změna od Drácek MC, jo, MC, oh yeah, motherfucker, prostě jsem si asi cítil jako těžký rapper, MC Placka, to je historie, ale no, prostě počítejte s tím, že možná se jméno tu a tam bude měnit. Ale uvidíme, jak se rozhodnu, jak to bude vypadat. Byste mu gavno mohli napsat, ať pozdraví Pornhub. Ale když už jsem nakousl to jméno, co třeba i logo. Jako určitě mám připravený nový styl mého loga. Akorát, že tam, jak už jsem mluvil o tom jménu, se bude trochu měnit i v tom logu to jméno. Samozřejmě, že už jsem někdy myslím, že zkoušel použít. Ne, ono to mělo být logo na můj ten RTS kanál. Ale jak víte, bohužel, nevyšlo to. Takže je možný, že od nového roku celý můj kanál prostě projde takovým vizuálním změnou a bude nové logo. Že prostě rok 19 prostě musíme nastartovat v lepším stylu. Že prostě přijde mnoho nových změn, jak jsem říkal ze začátku, tak je prostě potřeba udělat i tohle. Bude to hodně práce, zabere to hodně času, ale i tak bude to potřeba. A myslím si, že to bude dobrý. Nevypadá to zatím zle, aspoň podle mýho, jestli potom vy, jaký na to budete mít názor, se pozná, ale je potřeba změna. Je to potřeba. No a zde je poslední téma. Moje převzetí pro rok 2019. Jaké že je moje převzetí? Minulý rok to možná bylo něco jako zhubni. Nebo udělej tohle, tamto, já už si ho totiž nepamatuju. Ale tenhle rok mám vymyšlené jedno ultimátní převzetí. A chcete ho vědět? Chcete? Já jsem si řekl tohle. Moje ultimátní převzetí je slib jenom to, co dokážeš splnit. I přesto jedna taková věc o mně. Já nerad někoho tohle. Nedokážu to dát do slovesa, zrovna mě nepadá, jak to. Ale nerad někoho zklamu. Já jako vždycky mi to dělá velký problém se rozhodovat, na čí stranu se buď postavit, anebo komu vyhovět spíš. Protože já bych nejradši pomohl všem. Všem bych nejradši udělal nějak radost a vyhověl všem, aby byli všichni šťastní. Vím, že ono to nejde. A nikdy prostě musí být člověk zlej a někomu ublížit. Což mě upřímně na jednu stranu vadí, že musím být zlej. Ale když jsem to říkal, jak vy ke mně, tak jak vám. Ale nejradši bych prostě slibil, nebo směl sliby takové, které prostě dokážu splnit. Že abych zbytečně nesliboval něco, co nedokážu, i když to je lidská vlastnost, která si člověk rád slibuje, ale občas ty sliby nedokáže dodržet. Ale aspoň chci prostě v tom dalším roku dát takový počet slibů, který dokážu splnit, protože tenhle rok jsem jich dal asi až moc takových, který nedokážu splnit. Takže bych rád, kdybych v dalším tom roce dal sliby, které jsou celkem splnitelné a snad bych je měl dokázat splnit tak, abych je potom jich nelitoval. No. Tak to byly všechny moje tyhle body, který jsem vám chtěl říct. Já jinak doufám, že do nového roku prostě kanál trošku zase toto povyroste, že se vlastně tady k tím, co jsem říkal, tady tou ztrátou těch fanoušků trochu vyčistí. A že opět bude mít nějaký vzhled toto trošku lepší. A že se zase vytvoří nějaká o něco lepší komunita jak předtím. Tu a tam se to tak vypadá, že aspoň na některé ty streamy chodí pár lidí, to jsem rád. A hlavně to, že dělám streamy, protože mě baví, ne kvůli tomu, že kolik je tam lidí,
jako jeden den občas mívám takový dny, kdy vlastně nemám chuť na ladu a tím pádem ten stream nestojí za to, ale když hraju fakt ty old school hry nebo aspoň něco, co mě baví, tak to dokážu hrát, když tomu aspoň trochu rozumím, že jo. Ale i tak, já doufám, věřím tomu, že tenhle kanál není mrtvý. I když si to mnoho lidí může myslet, hejtři si to můžou myslet, ale to je o tom, umět vytrvat, nevzdávat to. Já to nevzdám, protože je tady moc důvodů, proč bych to neměl vzdat. Jestli nás Unie, nebo mě Unie vytlačí tady odsud z kanálu, jen ať, jestli jako skončím, mě to nebude vadit. Já furt říkám, já na tomhle kanálu nejsem závislý, je to můj koníček. Jestliže nebudu moc natáčet jako takhle, já si najdu jiný způsob, jak se zabavit. Tohle dělám s nejtařka, hlavně kvůli vám, nejli pro vás, a kvůli tomu, že mi to baví. Protože se chci podělit s mými zážitky s více lidmi. Jinak než abych to posloval na Facebooku nebo něco takového. Jednoduše, a za tu dobu, co jsem dokázal na YouTube, nevím, co se mi stalo za tu dobu, že jsem poznal takřka hromadu dobrých lidí, i těch špatných. Aspoň vím, aspoň jsem si utvrdil svůj charakter o tom, nejli názor, komu věřit, komu nevěřit. A hlavně to, že se mi za tu dobu stalo hodně dobrých věcí, že tyhle špatné věci to totálně tohle vyřadí. Že to neutralizuje. Nicméně, ano. Já i vám teda přeju šťastný nástup do toho dalšího roku. Že i vy budete třeba se mnou pokračovat, že to se mnou nezdáte a že půjdeme dál. Že budeme objevovat další nové zajímavé věci. A že jen tak se nevzdáme a že půjdeme dál a budeme doufat, že EU si to nakonec rozmyslí a tady k jejich regulace nebudou. Ale kdo ví, je to EU. Je to věc, která může posněhnout nás všechny, může to posněhnout celý YouTube. Ale i tak se pozná. Takže ještě jednou přeju vám vše nejlepší do nového roku. Přeju vše nejlepší mému kanálu, ať zrůstá. A hejtři, běžte se zakopat. Nezajímáte mě vůbec. Hejtři budou hejtovat. Závidět. Když naštěstí já nemám ještě tak velké hejtry. To jsou ještě ti malí. Malí děcka, který křičí. Nechte je vykřičet, je to přestane bavit. Měli, je taky jedno pořekadlo. Když do vás někdo fičí, usmějte se a mějte ho. Pičí. Jo, já už jsem to párkrát řekl tady tohle, ale musím to opakovat. Tak se zatím mějte. Dračitka CZ Dar 2019 PF.